Voní salátek. Ty holky voní salátek. Ten roste celou zimu. A když si ho zasadíte do skleníku, tak máte pořád čerstvou zeleninu. Potom takovýhle to očistíte trochu, dáte to do krabice, odříznete to tady ze spoda, no, dáte to do krabice, ukryhonko. A takhle si uděláme zásobu, že jo, protože to umejem a máme plný salátek a nemusíme chodit do supermarketu a nemusíme být bez vitamínů, ňami, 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 celou zimu, tak jdem na to dál, jo.